Tak ahoj, já vás aspoň nějaké době zdravím. Konečně u nás napadl sníh, sice už je asi tak týden dlouho, ale tak spíš takový poprášek. U nás tam trochu výš na kopcích se už dalo na tom aj seňkovat, nebo spíš bobovat. No teď přes noc toho připadlo tak 10 cm, plná nádhera. Jsem si říkal, že si udělám dneska takovou ranní procházku. Ráno jsem byl jenom naskok v práci. Mám s sebou dřívkáč, něco na snídaní. Musím najít nějaké místečko, kde si to, hlavně kde je nějaké dřevo, jelikož kurma kurma rud, máte samé pole, občas pár stromů. Tak budu hledat. No, jinak se úplně letos ještě nezmínil, co se týče Vánoc, dárku. Nějaké věci jsem dostal, nějaký svetr, norská značka, teď vám z hlavy nepovím název, v každém případě pod video vám hodím odkaz a jiná anorak, co jsem dostal, fotky vám hodím na konec videa, ať vidíte. Můžu říct, že svetr a anorak je otestovaný. Byl jsem vlastně v tom lednu na začátku, jak jsem byl starou přes noc, jsme vlastně na sobě, tak jsem to zkoušel, jako super. Jo, teplota se držela těsně pod bodem mrazu. Přesně trošku k toho, ale jakože by byla zima, určitě ne. Super mi to funguje, hlavně ten svetr z merino vlny, úplně luxusní. Z týče teplného komfortu. Takže tak, no. No a tak já teda půjdu, budu hledat nějaké to místečko. Tak se vám potom zase ozvu. Tak jo, tak jdeme dál. Tak, já už jsem po jídle, mám kafe vypité, zbalený baťoch, no a vyrazím pomalu směr domů. To je taková krátká ranní procházka, jakoby tu snídaní, vole se využít toho, že je ten sníh. Tak snad se vám video líbilo a uvidíme se příště. Tak se mějte krásně, napište mi nějaký komentář, pokud chcete, dejte like, kdo ještě neodebíráte, odebírejte můj kanál, pokud se vám líbí moje videa. A mějte se, ahoj!